Ahoj děti, ahoj holky, ahoj kluci, ahoj faninko. Ahoj všichni, teda Filipe, co to bylo? No, já se udržuji v kondici, víš? V kondici? To je na čaj. Ne, v kondici. Kondice je, jakože... Že se hodně hýbu, pohybuji, abych byl zdravý, pohyblivý a zkrátka fit. Jo, aha, tak to jo. Počkat, na něco jsem zapomněl. Pohyblivý, ale zapomnětlivý. Jo. Tady to je. Podívej, faninko, léto už máme za dveřmi a za chvilku se začneme potkávat u rybníka. No to jo, to jo. Je, a umíš plavat, Filipe? Já tedy ještě moc ne, ale trochu ano, jo, to zase umím. Trochu. Podívej, co jsem se naučil. Faninko, plavat. To jsem tedy zvědavá. No. Teda, to je výzbroj. Tak, tak běž na to. Tak. Tak, jdu na to. No. Filipe, kde pak jsi? Tady. No, tedy ty jsi úplný potápěč. No, jsem. Ty brďo, faninko, víš, co bych s touhletou výbavou vlastně zvládl všecko? Já bych normálně se postavil na takový velký kámen před rybník. Takhle bych do něj skočil, já bych... Tak! To bych se zrazil úplně někde jinde. A plaval bych až na druhou stranu, tam k té vrbě. Abych se vynořil a pak bych se potopil úplně až na úplně samé dno. A zjistil bych... Co tam náhodou nebydlí... Já vím. Štika. No, štika. A nebo sumec. Jo. Maminka mi sice říkala, že nemám plavat tam, kde nestačím a kde to neznám, ale to nevadí. Projednou mi to snad promine. A to se podívejme. Ten Filip si myslí, že je neohrožený plavec a potápěč a že když projednou neposlechne maminku, nic se nestane. A ještě navíc bych chtěl vyrušovat moje ryby. Štiku, Andulu a sumce Matyáše. To bych se na to podívala. Báv! Co tu děláš, ty člověčí nedorostlá čudlo? Já nejsem žádná čudla, já jsem Filip. A já jsem vodnice podvodní, zkráceně podvodnice. No tak co mě strašíš, ty vodnice podvodnice? Protože v téhle vrbě bydlím se svým služebnictvem, Štikou Andulou a sumcem Matyášem. A ty ses vydal do neznámé a navíc zakázané vody. Tím si neposlechl maminku, porušil zákaz a i můj klid a za to budeš strašlivě pikat. Aha, no tak to ne, tak to já plavu pryč. Já tady nezůstanu, to by jinak moje dušička skončila v tém hrníčku s pokličkou. Tak to ne, to já plavu. Stát! Ano. Dokud si nezapamatuješ, že neskáčeme a neplaveme tam, kde to neznáme, nebo nám to rodiče nedovolí, budeš mít místo rukou ploutve a budeš mlčet jako ryba. Wow! Ztracené hračky. Co mi ta pohádka, faninko, jenom připomíná? No, co? Už vím! Tuhle poslouchací knížku. Je, tu znám. Ta je o pejskovi a kočičce. No. Já mám na ní nejradši tu, jak pejsek s kočičkou pekli dort a dali tam všechno možné. No. Já mám rád tu, jak prali prádlo. A moje maminka má ráda tu, jak našli tu ztracenou panenku, která tak tence plakala. Jo, tu mám taky ráda. No. Jen si teď nějak nemůžu vzpomenout, proč vlastně ta panenka plakala. Přece protože byla ztracená. Už vím. Ach,
vysoké trávě plné kopřiv a ta tráva je po dešti ještě mokrá. Moje holčičí maminka mě tu pohodila. Už tu ležím několik dní. Napršelo na mě, až mám šatičky celé mokré. Hlavičku trochu natlučenou a mám hlad a trochu kašel a bojím se tady tak sama. Chudáčku, chudáčku, panenko, na mě tě tak líto, řekl pejsek. Na mě tě tak líto, panenko, že si tě vezmeme k sobě a budeš u nás doma, pokračovala kočička. To jsem ráda, pejsku a kočičko, vy jste tak hodní, tak to já už nebudu plakat ani trochu. Pejsku, poslouchej, vezmeme si panenku k nám domů, pokračovala kočička, a budeme se o ní starat jako o svoje vlastní děťátko. Jo, budeme, pokračoval pejsek. A protože se o ní budeme určitě starat líp než ta zlobivá nepořádná holčička, která ji pohodila a ztratila. Dokončil pejsek. Hele, Filipe, no. A tobě se nikdy nestalo, že jsi ztratil nějakou hračku? To se mi bohužel stalo. Ztratil jsem, když jsem byl malý, takové hezké autíčko na klíček. Byl jsem z toho moc smutný. Já mám nápad. Poprosíme děti, kterým se taky někdy stalo, že ztratili svou oblíbenou hračku, aby nám ji nakreslili a poslali k nám do kouzelné školky. No, faninko, to je výborný nápad. Co s tím potom uděláme? Můžeme ty obrázky vzít a vystavit je. Vystavit je, udělat takovou výstavu, nebo třeba je přičarovat zpátky, a nebo já nevím, co s tím. Ale já vím, můžeme dětem, na které se usměje štěstí při losování, poslat tuhle poslouchací knížku za odměnu. To je výborný nápad, faninko. Tak děti, malujte. Česká televize. Filipe, už je to tady, co? Už je to ale co, tady. Ale co, a kde, a co? No přece, obrázky od dětí. No tak to ano, jaký tam máš první, faninko? Podívej, to jsem já a můj kamarád František. A František. To si poznal, že? Od Alenky, ano. Teda, to jsme se ti ale povedli, ale. No. Co tam máš dál? Tam je nějaká princezna. Že ano, ano. Že ano, tam je nějaká princezna a je tam i faninka, František i Filipek. Je to princezna se skřítky z kouzelné školky od Elišky. Krásné. A podívej, další obrázek. Tady je nějaká rozkvetlá louka s nebíčkem a motýlkem uprostřed. A tenhle obrázek namalovala Matilda. Paráda. A tady máme nějaký dvoupatrový autobus. Pozor. A zase vy skřítci, vy se vlezete všude, na každém obrázku. My tam nesmíme prostě chybět, no. Tenhle obrázek namalovala Bětka, 6letá. Děkujeme. Děkujeme. A jedeme dál. To vypadá na nějakou velikou konstrukci. To vypadá, ano, měl jsem pravdu, je to totiž Tomíkův traktor pro Františka do kouzelné školky. Děkujeme, Tomíku. Ano, a poslední obrázek pro dnešek. To je od Klárky a to je František a Klárka nám zároveň posílá srdíčko. No, tak a teď už nám zbývá jenom koncocvička. Co to je? Koncocvička to je rozcvička, která se cvičí na konci. Jsem si právě myslel. A jak se ta koncocvička cvičkuje? Cvičí? Cvičkuje se právě tak, že se třeba, tak třeba se udělá takhle otočka, pak se udělá dřep, pak se udělá takové přednožení, pak se takhle vyskočí. No a to je všechno. Mějte se krásně, mějte se. Fanfárově a ahoj!